Dobrý den. A dneska udělám video, jak vysvětlit, jak vysvětlím, jak získat tento emote. Nightcrow. Takže první věc, co potřebujete udělat, je day night cycle si zapnout. A potom budete prostě jenom čekat, dokud nebude voda. A ještě je tu nový emote Final Stand, co vám ukážu. Zatáhl hosting. Ok, to je všechno.